Ahoj, já jsem Vláďa Šunda a chtěl bych vám říct, že chystám svůj první oficiální videoklip k mému prvnímu oficiálnímu singlu. A je to píseň Děda. Píseň bude nahraná v profesionálním studiu, tak jak ji ještě neznáte. Budu se snažit, aby tuhle písničku hráli ve všech rádiích. Kde všude se bude klip vysílat, tak to nevím. Ale určitě to taky závisí mimo jiné na vaší podpoře po zveřejnění klipu. Natočení Dědy je asi největší počin, do jakého jsem se zatím pustil. A tak vás prosím, abyste mi teď pomohli ten klip zrealizovat. A to přímo tady na startovači. Můžete si vybrat některou ze zajímavých odměn a přispět částkou, která vás nerozpláče, ale nám pomůže ten klip natočit. Pokud by se náhodou stalo, že se cílová částka nevybere, všechny peníze se zase vrátí zpět, přímo ke svým odesílatelům, takže i k vám. Potom by se mohlo stát, že bych musel být za tou kamerou sám. A kdo by byl potom před kamerou? No, a to by se vám asi nelíbilo, že jo? Pokud by se vybralo víc než je základní částka, klip bude o to lepší, realističtější, zábavnější. A třeba ho pak budou chtít zahrát i někde v televizi. Ještě jednou vám moc děkuju za to, že mě celou dobu podporujete, chodíte na koncerty a věřím, že i klip Děda spolu dotáhneme do zdárného konce. Rád neměli jenom flákače.